Krásný a prosluněný den 19. června uspořádalo Hobby Centrum 4 zábavný den pro děti a jejich rodiče s názvem Happy Hobby Day. Jak sám název akce napovídá, byl celý den projevem šťastné oslavy nadcházejících prázdnin. Dnešní akce je o třech štěstích. O jednom štěstí, že tady takhle blázní děti a je to zdarma. To je fajn v dnešní době, že jo? Druhá, že končí školní rok a už nikdo se nemusí bát, že dostane kouli. A třetí, že je tady Hobby Centrum, že je tady magistrát a že pořád ještě v této době se myslí na děti. Pro malé i velké návštěvníky byly připraveny zábavné hry, tradiční i netradiční sporty, tvořivé dílny i oblíbené zájmové činnosti, při kterých si mohli vytvořit placky či deníky, vyrobit dárkové náhrdelníky a jiné šperky, vyzkoušet malbu na obrázky a nebo namalovat celý obraz. Tak, my jsme dneska byli, tamhle jsme dělali korálky, tady takhle ty náramky, potom jsme byli v takových koulích, ještě jsme si malovali kamínky a malovali jsme na papír a ještě jsme si třeba dělali oznaky a takový deníčky. Ze sportovních aktivit největší úspěch u dětí i dospělých slavili nové sporty jako canjam a bumperball, závěsný kuželník a díky kroužkům lezení Hobby Centra 4 velice populární umělá horolezecká stěna. Zajímavým doplňkem akce byla rytmická dílna hudebního oddělení Hobby Centra, možnost využití služeb kadeřnického studia ze soukromého středního odborného učiliště a také občerstvení v podobě dětmi oblíbených opečených buřtů. A jak akci hodnotili sami návštěvníci? Super. Úžasný. Pro velký úspěch akce na období po prázdninách plánuje Hobby Centrum 4 festival Hobbyfest. Chceme zkusit představit Pražanům Prahy 4 festival volného času, představit všechny, kteří na tomto území pracují s dětma, udělat takový kulatý stůl a posadit je k tomu kulatému stolu. To bude fajn. Pro aktuální přehled o kroužcích a činnostech sledujte webové stránky www.hobbycentrum4.cz a naše profily na sociálních sítích. Přejeme vám krásné a příjemné léto.